vědci, tak i vojáci. Ať už se jedná o cokoliv, je to něco velice skutečného. Vysíláme zprávu, kterou jsme dostali od našich námořních jednotek. Velký objekt, který létá nad zvukovou rychlostí, směřuje přes severní Atlantik na východní pobřeží Spojených států. Mluví H.V. Kaltenborn, přátelé. Jsem přímo v Capitolu, který je nabitý vzrušením a zájmem, ovšem bez náznaku paniky. Spíše se dá říci, že vše běží normálně. Je překrásné počasí a turisté postávají kolem veřejných památek a budov. Přistáli! Zavolejte generála. Děkuji. Vydržte, prosím, vydržte, prosím. Halo? Chtěl bych mluvit s prezidentem. Je mi líto, ale musíte ho vyrušit. Dobrý den, dámy a pánové, tady Drew Pearson. Přinášíme vám toto zvláštní televizní vysílání, abychom vám poskytli nejnovější informace ohledně úžasného fenoménu přistání vesmírné lodi ve Washingtonu. Vláda a ministerstvo obrany nám hlásí náznaky paniky v některých našich větších městech. Jsem pověřen vás ujistit, že nikde není žádný rozumný důvod pro poplach. Zvěsti o cizí armádě nebo masové destrukci jsou založeny na hysterii a jsou to absolutní lži. Opakuji, tyto řeči jsou absolutní lži. Loď, která byla navržena na cestování mimo zemskou atmosféru, přistála dnes ve Washingtonu ve 3 hodiny 47 minut východního času. Stále ještě nevíme, odkud pochází. Stojí přesně tam, kde přistála před 2 hodinami a neobjevil se jediný náznak života. Jednotky, které byly přiveleny od řeky Potomac a z Fort Meyer, vytvořili kolem kordon, který je podporován tanky, dělostřelectvem a kulomety. Za policejní linií je obrovský dav zvědavců. Armáda přijala veškerá opatření, aby zabránila veškerému nebezpečí, jaké by mohlo nastat. Každé oko, každá zbraň je namířena na loď. Toto už trvá 2 hodiny. Zdá se, že napětí vzrůstá. Okamžik, dámy a pánové, zdá se, že se něco děje. Přišli jsme vás navštívit v míru a v dobré vůli.
Letovrazec. To byl dar pro vašeho prezidenta. Tím mohl studovat život na jiných planetách. Okamžitě zavolejte sanitku. Ihned ho odvezte do nemocnice. Ano, pane. Pan Harley, pane, z Bílého domu. Generále? Tudy, pane Harley. Já jsem Harley, prezidentův sekretář. Prý mluvíte naším jazykem a jmenujete se pan Klaatu. Jenom Klaatu. Prezident se vám velmi omlouvá za to, co se stalo. Posaďte se, pane Harley. Děkuji. Jsem si jist, že vám nemusím vysvětlovat, že jste nás velmi překvapil. Cestoval jste dlouho? Asi 5 měsíců. Vaši. Jistě jste přicestoval z velké dálky. Asi 250 milionů vašich mil. Přirozeně, že bychom chtěli vědět, odkud přicházíte. Z jiné planety. Řekněme, že jsme sousedé. Je obtížné představit si jinou planetu jako souseda. Obávám se, že se budete muset naučit tímto způsobem myslet. Proč si to myslíte? Z důvodu, pro který tu jsem. To nás také velmi zajímá. Řeknete nám tomu něco? Rád bych. Samozřejmě ne teď a nejen vám. Snad, abyste si o tom raději promluvil s prezidentem. To není osobní záležitost, pane Harley. Týká se to všech lidí na vaší planetě. Asi vám dobře nerozumím. Chtěl bych se setkat se zástupci všech národů země. Obávám se, že to bude obtížné. Je to naprosto bezprecedentní. Jsou tu i praktické problémy. Otázka času. Velkých vzdáleností. Uletěl jsem 250 milionů mil. Obdivuji vás, ale... Upřímně řečeno, pane, chci říci Klaatu, náš svět je v tomto okamžiku naplněn napětím a podezřívavostí. V současné mezinárodní situaci je takové setkání dost nereálné. Dobrá, a co vaše Spojené národy? Co víte o Spojených národech? Mnoho let jsme monitorovali vaše rádiové vysílání. Tak jsme se naučili váš jazyk. Jsem si jist, že z našeho vysílání jste vyrozuměli, že v našem světě existují určité zlé síly, které působí to jsou záležitosti vaší planety. Mám za úkol vyřešit závažnější problémy. Týkají se samotné existence každé bytosti na Zemi. Kdybyste to mohl trochu upřesnit. Chci to vysvětlit všem národům zároveň. Jak to uděláme, pane Harley? Můžeme svolat zvláštní setkání generálního shromáždění. Spojené národy nereprezentují všechny národy. Pak navrhuji setkání šéfů všech států. Věřte mi, není to tak snadné. Neposadí se k jednomu stolu.
Nechci se uchylovat k výhruškám, pane Harley. Ale musím vám říct, že budoucnost vaší planety je ohrožená. Žádám vás, abyste tuto zprávu poslal všem národům na Zemi. Přednesu váš návrh prezidentovi. Ovšem předem vám říkám, že o jeho výsledku pochybuji. Zdá se, že jsem méně skeptický, co se týče pozemšťanů. Dělám politiku na Zemi mnohem delší dobu než vy. Dobrou noc, pane. Jsou 2 hodiny v noci a obří robot se ještě nepohnul. Inženýři z blízkého Fort Belvoir ho nedokázali porazit a metalurgičtí experti zjistili, že jeho tělo je neporušitelné. Nyní se soustředují na samotnou loď, zatím bez výsledků. Máte něco, seržante? He, pane, jsem z toho pav. Viděl jsem tu rampu, jak vychází odtud, ale není to ani škvírka. No, Carsone, a co vy? Smůla, pane. Nezabírá ani autogen, ani diamantový vrták. A co on? Je ze stejné hmoty. Pohnul se, seržante? Ne, pane, ani o kousek. Je to nejtvrdší materiál, jaký jsem kdy viděl. Určitě nepochází z tohoto světa. Mohu vám říct, že v tomhle máte pravdu. Konstrukce jeho kostry je úplně normální. Testy ukazují shodné hlavní orgány, srdce, játra, žaludek, ledviny. Ano, i plíce jsou stejné. Takže mají podobnou atmosféru, podobný tlak. Jak je asi starý? Řekl bych tak. 35, 38. Řekl mi to, když jsem ho prohlížel. 78. To není možné. Průměrně se dožívají 130 let. Jak to vysvětluje? Tvrdí, že jejich medicína je pokročilejší. Byl velice milý, ale já jsem se cítil jako šarlatán 3. třídy. Včera jsem tomu muži vyndal z paže kulku. A co má být? Právě jsem prohlédl ránu a ta se zcela zacelila. Co tomu říká on? Říká, že si na to dal nějakou jejich mást. Co s tím uděláme? Pošlu to dolů a nechám to analyzovat. Nevím, zda se mám opít, anebo se vzdát celé lékařské praxe. Dobrý den, pane Harley. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Jsem rád, že už chodíte. Děkuju. Něco nového? Nic radostného, obávám se. Prezident přijal váš návrh a rozeslal pozvánky na schůzku. Přečtu vám některé odpovědi. Premiér by chtěl informovat vládu Spojených států, že je nemožné účastnit se jednání navrženého prezidentem, pokud se nebude konat v Moskvě. Návrh prezidenta, že by se jednání mělo uskutečnit v Moskvě, je v současné době nepřijatelné pro vládu jejího veličenstva. Zástupci budou vysláni jen v případě, že jednání bude ve Washingtonu. No, tady to máte. Teď, když chápete situaci lépe, můžete to prodiskutovat s prezidentem. Nebudu jednat s žádným národem ani skupinou národů. Nehodlám ještě více rozvěřovat vaše dětinské podezírání a intriky. Náš problém je velmi složitý, Klatu. Nesuďte nás příliš tvrdě. Posuzuji podle toho, co vidím. Vaše netrpělivost je pochopitelná. Znervozňuje mne hloupost. Moji lidé se naučili žít bez ní. Bojím se, že naše lidé ne. Moc mě to mrzí. Chtěl bych, aby to bylo jinak. Než učiním rozhodnutí, myslím, že bych měl jít mezi lidi. Zjistit, kde je kořen těchto podivných, nerozumných přístupů. Za těchto okolností je to, obávám se, nemožné. Musím vás požádat, abyste neopouštěl nemocnici. Naši experti na tom trvají, to jistě chápete.
Muž z kosmické lodi je pryč. Co? Stažejte všechny muže. Ano. Vedení nemocnice Waltera Reeda odmítá komentovat způsob, jakým se mu podařilo uniknout a jaká opatření byla přijata, aby tomu zamezili. Tyto fantastické popisy bytosti byly policejním náčelníkem Walterem Baxterem prohlášeny za nepodložené. Neměří ani 2,5 metru, jak se povídá, ani nemá místo paží chapadla. Bez pochyby tu máme stvůru vypuštěnou na svobodu a musíme se utkat se silami, které jsou mimo naše znalosti a mimo naše možnosti. Žádáme, aby veřejnost přijala obvyklá opatření a v klidu vyčkávala dalšího vývoje. Co se týče parlamentu, ten došel k závěru, že loď a její obyvatelé pocházejí z jiné planety. Vědci se odmítají oficiálně vyjádřit, o jakou planetu by se mohlo jednat, pokud nebudou mít možnost prostudovat loď. Zdá se, že se všichni shodují v tom, že by se mohlo jednat o Venuši nebo Mars. Nejenom, že jsou to 2 planety nejbližší naší Zemi. Poslední průzkumy ukazují, že jsou to jediné 2 planety, které by byly schopny nést život, tak jako ho známe my. Prezident žádá všechny občany, aby byli bdělí a podali jakoukoliv informaci o tomto muži okamžitě na nejbližší oddělení na velitelství armády nebo FBI. Prezident neučinil zatím žádná opatření a žádá lid po celé zemi, aby zůstal pokojný. Rovněž se dá říci, že tento muž by mohl být naším nepřítelem, ale může být i novým přítelem. Bohužel pro účely identifikace máme pouze fotografii, kterou vám ukazuji. Není na ní vidět mužova tvář. Prezident prohlásil, že veškeré síly a veškeré agentury jsou v pohotovosti. Také ovšem poznamenal, že se nejedná o obyčejného člověka. Varoval před tím, že zde můžeme bojovat se silami, které nejsme schopni kontrolovat. Co pak nám chcete? Jmenuji se Carpenter. Hledám pokoj. Rozumím. Nejste z FBI? Obávám se, že ne. Určitě je, mami, hledá toho vesmířana. O něm jsme toho už všichni slyšeli dost. To je paní Bensonová, pane Carpentre. Dobrý den. Dobrý den. A malý Bobby. Pán a paní Barleyovi. A pan Krůl. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Kroketová. Mám velice hezký pokoj v 2. patře. Má velká okna a celý den tam svítí slunce. Pane, pomůžu vám hledat toho vesmířana. Vím přesně, jak vypadá. Má velkou hranatou hlavu a 3 velký zelený oči. Tak dost, Bobby. Už je pozdě, pojď. Promiňte. Nerozčiluj pana Carpentera, nebo tady nebude chtít zůstat. Mami, stejně se vsadím, že je od Je to FBI. milý chlapec. Tichý jako myš. Oni dobře vědí, jak to mají dělat. Vezmou mu potom Jste otisky daleko prstů od domova, a... pane Carpentre? Jak to víte? Ten novoanglický přízvuk poznám na míle. A teď se podíváme na Floridu, na Miami Beach. Máme tady zprávu od Gabriela Heathera. Pane Heathere? Máme nedělní ráno. Položíme pár otázek, které celý národ straší už 2 dny. Tohle stvoření, kde je a co má za lubem. Jestliže umí postavit kosmickou loď, která dokáže doletět na Zem, a robota, který je schopen zničit naše tanky a zbraně, jaké další hrůzy ještě od něj můžeme očekávat? Je jisté, že tato obluda musí být nalezena, musí být vystopována jako divoké zvíře a musí být zničena. Kde se takové stvoření může skrývat? Mohl zmizet v lesích severu? A nebo se možná skrývá někde v podzemí nějakého velkého města? Nebezpečí stále ještě trvá. Co můžeme udělat, abychom se chránili? Jaká opatření můžeme přijmout, abychom zneutralizovali tuto hrozbu z vesmíru? Zničit ho? Samozřejmě, ale jak? A jestliže ho zničíme, jaké by to mohlo mít následky? Není to jednoduchý problém, nemohl který bys máme vypnout před to sebou rádio, dnešní nemohl se nedělní ráno. soustředit. Proč si vláda něco neudělá? No řekněte. Co mohou dělat? Jsou to lidi jako my? To zrovna lidi. Jsou demokrati. Aha, už máte strach. Ten 2,5 metru vysoký robot nás může na povel zničit. Ten muž z vesmíru, nebo kdo to je, nemusí přece znamenat hrozbu. Možná je hodný. Tak proč se skrývá? Proč nevyjde ven? Jo, jak říká Heather, co má za lubem? Možná se bojí. On se bojí. Vždyť po něm střelili hned, když přistál. Co bych asi dělala já? Možná, že byste chtěla vědět trochu více o lidech, kteří tu žijí. Zorientovat se v nezvyklém prostředí. Na Washingtonu není nic nezvyklého, pane Carpentre. Člověk z jiné planety by možná nesouhlasil. Já si myslím, že pochází tady odtud, ze země.
Všichni víte, koho myslím. Ti by nepřiletěli v raketě, ale v letadlech. No, tím bych si nebyla tak jistá. Ten chlap určitě něco chce, jinak by tu nebyl. Že, pane Carpenter? Víte, já sám jsem zmaten. A paní Bensonová, přišel za vámi pan Stevens. Děkuji vám. Omluvte mě. Georgi, dopij tu kávu. Řekli jsme Carsonsům, že tam v 11 budeme. Dobré ráno. Dobré ráno. Všechno připraveno, mám chlebíčky, natankoval jsem. Rádio pořád nefunguje, takže můžeme zapomenout na vesmíře. Je tady jeden problém, nemám nikoho na hlídání Bobbyho. Můžeme ho vzít sebou? No, můžeme. Vždycky tu někdo je, ale dnes mají všichni nějaký plán. Já nemám žádné plány. Rád bych s ním strávil den, jestli mohu. To by bylo fajn. Nemyslíš? Jistě, je to od vás velmi hezké. Omlouvám se, pane Carpentere, to je Tom Stevens. Dobrý den, pane Carpentere. Dobrý. S Bobem jsme se včera dobře bavili. Poslouchali jsme rádia. Dnes by mě mohl trochu provést po městě. No. Co kdybychom se zeptali Bobbyho, jestli chce? Dobře. Myslíš, že to jde? Jistě. To je můj otec. Zabili ho na Anciu. Všichni tihle lidé zemřeli ve válkách. Většina z nich. Vy neznáte Arlingtonský hřbitov? Obávám se, že ne. Asi toho opravdu moc nevíte, pane Carpentere. Něco ti řeknu, Bobby. Byl jsem dlouho pryč. Hrozně daleko. A tam je to jiné. Tam nemají taková místa. Ano, mají hřbitovy, ale ne takovéhle. Víš, tam nemají války. Je, to je skvělý nápad. Co bys chtěl dělat odpoledne? Pojďme do kina. Dobře. Vážně, půjdem? Vážně, Bobby. Řekni, potřebuju na to peníze? Mám $2, máma mi je dala. Ne, já tě chci pozvat do kina. Myslíš, že by vzali tohle? Vypadá to jako diamanty. Někdy lidé používají místo peněz. Trochu snadněji se nosí. Ty mají cenu tak $1 000 000. A dal bys mi svoje $2 za 2 tyhle? No, jistě. Dobře. Ale neřekneme to mámě, ne? Proč ne, Bobby? Nemá ráda, když okrádám lidi. To jsou moudrá slova. Byl to jistě velký muž. Ano. S takovým člověkem bych si rád popovídal. Bobby, kdo je dnes největší mužem v Americe? Já nevím. Asi ten vesmířan. Myslel jsem pozemšťany. Kdo je největší filozof? Nebo myslitel? Nejchytřejší člověk na Zemi? Ano, to by docela stačilo. Profesor Barnard asi. Je největší vědec na světě. A žije tady ve Washingtonu? Blízko místa, kde pracuje A máma. kde to je? Ministerstvo obchodu. Je sekretářka. Muž, co mu říkají sekretář, jim není. Moje máma je sekretářka. Pane Carpentere, půjdem k té kosmické lodi? Jestli chceš. Ten chlapík je určitě hrozně silný. Možná by porazil celou armádu. To by mě vůbec nepřekvapilo. Rád bych viděl, jak to vypadá uvnitř té lodi. Jak to asi funguje. To bude nějaká forma atomové energie. Aspoň myslím. Já myslel, že to je jen na bomby. Ne. Dá se použít i rozumněji. Létá rychleji než F-86? Ano, myslím, že ano. Tak 1000 mil v hodině? Možná 4000 mil. A mimozemskou atmosféru mnohem rychleji. Dobře, a jak přistávají? Existuje několik způsobů, jak snížit rychlost. Základním problémem je překonat inertní... Pokračujte, pane. Všechno vám to žral. Díky, paní Robinsonová. Všichni asi sdílíme vaše obavy z posledních 2 dnů. Vidím tady pána s malým chlapcem. Co si myslíš o té lodi?
Je největší, jakou jsem kdy viděl. A vy, pane, mohl byste nám říct jméno? Jmenuji se Carpenter. Řekl byste nám pár slov, pane Carpentere, máte asi stejný strach jako my všichni. Možná trochu jiný. Mám obavy z toho, že se lidé bojí bez racionálního důvodu. Abych pravdu řekl... Děkujeme vám, pane Carpentere, děkujeme mnohokrát. A vidím tady v davu dalšího pána. Zvláštní vydání, zvláštní vydání. Vesmír ošálil policii. Do věci vstupuje vojsko. Zvláštní vydání, zvláštní vydání. Zvláštní vydání, Do věci vstupuje zvláštní vojsko. vydání. Policie už nemá žádné pravomoci. Bude vyhlášeno staré právo. Zvláštní vydání, zvláštní. Myslíte, že ho najdou? Já nevím, Zvláštní vydání. ale pochybuji o tom. Mimozemšťan stále na svobodě. Pane Carpentere, co je to inertní? Zvláštní vydání. Inertní je to, co se pohybuje nebo se trvává v klidu, dokud to není ovlivněno působením zvenčí. Takhle určitě mluví profesor Barnard. Bobby, já mám nápad. Navštívíme profesora Barnharta a promluvíme si s ním. Děláte si legraci? Chtěl bys si ho poznat? Jistě, že bych chtěl, ale vy nemáte strach? Možná, že ho postrašíme víc než on nás. Líbíte se mi, pane Carpentere, jste opravdu číslo. Zvláštní vydání, mimozemšťan stále na svobodě, zvláštní vydání. Asi nejsou doma. Vsadím se, že tady pracuje. Co to znamená všechny ty věci na tabuli? To je problém složité mechaniky. Jediný ze všech lidí zná odpověď. A nezná odpověď. Takhle se k ní nikdy nedostane. Asi by nás k němu nepustili, ani kdyby byl doma. Hej, kam to jdete? Když ho nemůžeme navštívit, necháme mu tady navštívenku. Má to špatně? Potřebuje trochu pomoci. Co to tu děláte? Jak se opovažujete na to psát? Profesor pracoval na tomhle problému celé týdny. Teď už ho vyřeší rychle. Jak jste se sem dostali a co chcete? Jdeme za profesorem Barnardem. Není tu a vrátí se až večer. Měli byste odejít. Dejte tohle profesorovi. Bude se mnou chtít mluvit. Nemazal bych to. Je to pro něj velice důležité. Pan Carpenter je doma? Ano, už je doma. Chtěl bych s ním mluvit. Dobře, pojďte dál. Vy jste Carpenter? Ano. Předpokládám, že mě hledá pan profesor Barnhart. Hledám vás celé odpoledne. Děkuji. Byl to překrásný den. Neodpověděla si na mou otázku. Víš, co si myslím, Tome? Ještě si to chci rozmyslet. Šéf zítra odjíždí do Chicaga. Když mu řeknu, že se budu ženit, třeba mi zvýší plat. Jsi dobrý obchodník. Ale musím si to rozmyslet. Dobrý pojišťovák by ti nedal čas na přemýšlení. Dobrou noc. Dobrou noc. Ahoj, mami. Ahoj, Dahuško.
Dobrý večer, pane Carpentre. Dobrý večer. Paní Bensonová, tohle je pan Brady. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Brady je vládní agent. Měli jste hezký den? Skvěle jsme se bavili, že, pane Carpentre? Ano, bavili. Byli jsme v kině, měli jsme zmrzlinu, navštívili jsme tátu. Nevím, jak vám poděkovat. Opravdu jsem se bavil. Už radši půjdeme, pane Carpentre. Ale nedovyprávěl jste mi to. Počkej do zítřka. Ahoj, Bobby. Ahoj. Dobrou noc. Dobrou noc. Pojď, Bobby, je čas jít spát. Proč musel jít pan Carpenter s panem Bradym? Já nevím. Možná to byl omyl. Byl to krásný den. Byli jsme u kosmické lodi a u profesora Barnharta. Profesora Barnharta? Jistě, mami. Mami, musím zítra do školy. Jistě, drahý. Chtěl jsem zase někam jít s panem Carpenterem. Pojďte dál, profesor je ve studovně. Děkuji. Tady je muž, kterého jste chtěl vidět. Díky, kapitáne. Počkám venku. Vy jste psal tohle? Chtěl jsem se vám nějak představit. Tak jsem vám tu nechal tohle. Myslel jsem, že už to máte vyřešené. Ještě ne, proto jsem chtěl s vámi mluvit. Jediné, co musíte udělat, je nahradit tento výraz tímhle. Jistě, tím dostaneme výsledek prvního řádu. Ale jak to bude ovlivňovat další řády? To je jednoduché. Jestliže změníte parametry, máte odpověď. Jak si můžete být tak jistý? Vy jste tuhle teorii studoval? Ta teorie mi pomáhá cestovat z jedné planety na druhou. Já jsem Klaatu. Strávil jsem 2 dny ve vaší nemocnici. Pokoj 309. Ošetřoval mě major White. Pokud nemáte zájem nebo mě chcete odevzdat armádě, nemusíme plýtvat časem. Můžete jít, kapitáne, že děkuji generálu Cutlerovi a řekněte mu, že znám toho gentlemana. Věříte mi, profesore Barnharte? Víra z člověka nedělá dobrého věce, pane Klaatu. Je to zvědavost. Posaďte se. Mám 1000 otázek, které vám chci dát. Rád bych vám řekl něco o svém poslání. To byla má první otázka. Z vědeckých pozorování vaší planety jsme zjistili, že jste už objevili základní druh atomové energie. Také víme, že experimentujete s raketami. Ano, to je pravda. Pokud bude vše omezeno na boji mezi vámi samými, s primitivními tanky a letadly, netýká se nás to. Ale už používáte pro přenos atomové energie kosmické lodi. A to už může být hrozbou míru a bezpečí dalších planet. Což ovšem nemůžeme tolerovat. Co je vlastně vaším posláním, pane Klaatu? Přišel jsem vás varovat před tím, že se vaše planeta vystavuje nebezpečí. Vážnému nebezpečí. Jsem připraven vám nabídnout řešení. Mohl byste být trochu přesnější? To, co vám chci říci, se musí dozvědět všichni. Je to příliš důležité, než aby to bylo svěřeno jednotlivci. Zdá se, že vaše snahy na oficiální úrovni se nevydařily. Jdu za vámi jako za poslední možností. Přiznávám, že má trpělivost je u konce. Mám učinit opatření, abyste mě vyslechli. A jaká opatření myslíte? Násilnou akci. Jak to vypadá, je to jediné, čemu lidé rozumí. Zvednout New York do vzduchu nebo potopit Gibraltar. Byl byste ochoten setkat se se skupinou vědců. Mohl byste vysvětlit své poslání jim. A oni by to pak prezentovali svým lidem. Proto jsem přišel za vámi. Ovšem nestačí mít jen vědce. My vědci jsme často ignorováni nebo nepochopeni. Musíme sehnat lidi ze všech oborů. Nejlepší mozky na světě. To nechám na vás. Jedna věc, pane Klaatu. Co když tato skupina odmítne vaše návrhy? Jaká je další alternativa? Obávám se, že žádná není. V takovém případě by musela být země zničena. Taková síla existuje? Ano, jistě, taková síla opravdu existuje. Lidé, kteří přijdou na to jednání, si to musí uvědomit. Musí pochopit, co je v sázce. Hovořil jste o demonstraci síly. Ano. Je možné provést takovou demonstraci před jednáním? Samozřejmě. Něco, co by jasně ukázalo jim i jejich lidem, jak vážná je situace. Něco, co by mělo účinek na celou planetu.
To se dá snadno zařídit. Nechci, aby to někomu ublížilo, nebo něco zničilo. Tak to nechte na mě. Něco vymyslím. Nějakou malou demonstraci. Něco dramatického a ne ničivého. Docela zajímavý problém. Stačilo by to pozítří, řekněme, v poledne. Nejsou známy žádné nové skutečnosti, ale policie... Drahá, to je moje karta. Každé možné stopě a sledují podezřelé A je to? osoby. Největší Ne, rovnace zase. v lidské historii. Zahrajete si s námi? Zahrát? Profesor Barnhart Ne, požádal díky. náhle o neočekávanou Ne, díky. schůzku V vědců. pořádku. Jdete ven, drahá? Ano, Tom mě vyzvedne. Já osobně bych dneska po setmění ven nechodila. Ale o mě se nikdo neuchází. Pan Carpenter. Zdá se mi, že jsou všichni. Nervní je to slovo. Bobby je jediný, koho znám a kdo není nervní. Bobby ho zaměstnává domácí úkol. Je to prima chlapec, paní Bensonová. Já si to myslím taky. Milý, přátelský, inteligentní. Pane Carpentere, není to má věc, ale co vám chtěl včera ten muž? Chtěli se mě zeptat na pár věcí. Bobby a já jsme včera chtěli navštívit profesora Barnharta. Nebyl doma. Možná si mysleli, že jsem chtěl odhalit nějaké tajemství. Promiňte. Ahoj. Ahoj. Připravena? Za okamžik jsem tam. Film začíná za chvilku. Mluvila jsem s panem Carpenterem. Snad si pan Carpenter nemyslí, že vás ruší. Tiše. Co je? Dobrý večer. Promiňte, půjdu už do pokoje. Dobrou noc, pane Carpentere. Dobře se bavte. Oba dva. Díky. Díky. Proč si na mě nepočkal tady, než si vezmu věci? Tome, ty jsi hrozný. Promiň, mám toho dost, mluvíš jen o panu Carpenterovi. Tome. Nelíbí se mi, jak se chová k tobě a k Bobbymu. Nakonec, co o něm víte? Jdu si pro věci. Takže nezapomeň. Nejdřív společný jmenovatel a pak to vydělíš. Díky, pane Carpentere. Ještě jednou dobrou noc. Pane Carpentere, já... Dobrou noc. Dobrou noc, paní Bensonová. Jdi už spát, Bobby. Dokončíš to ráno. Dobře. Bobby? Myslím, že bude lepší, když pana Carpentera tak často neuvidíš. Proč, mami? Je prýma přítel. Umí skvělé počty a pomáhá i profesoru Barnhartovi. Byli jste opravdu za profesorem Barnhartem? Ano, nebyl tam, ale my šli dovnitř. A pan Carpenter mu ukázal, jak na vás spočítat. Mami, není něco v pořádku? Jak to myslíš, drahý? Kvůli včerejšímu večeru. Je to bankovní lupič nebo snad gangster? Samozřejmě, že ne. Je moc milý člověk. Ale možná by byl raději sám, to je vše. Jdi spát a zapomeň na to. Dobrou noc. Dobrou. Mami, proč bych chtěl být radši sám? A vyčisti si zuby. Bobby, máš baterku? Jo. To je pravá skautská. Fajn. Tady, stačí to zmáčknout. Oh, Na co ji potřebujete? no ale nejde mi v pokoji světlo. Někdy ti budu vyprávět o jiném druhu vlaku, co nepotřebuje koleje. Vážně? Vážně. Připomeň mi to ráno, já ti to dopovím. Jo. Bez kolejí?
Lord Berenga. Imre Klatu Nauva, Makropula Puvas Lukra over England, Yahatsu over Open Dadigri Eggers. Pojď na chvilku dál. Bobby, co tady děláš takhle v noci? Nemůžu spát, mami. Musím ti to říct. Říct mi co? Sledoval jsem pana Carpentera. A kam myslíte, že šel? Přímo do kosmické lodi. No, Bobby, počkej. Vážně, mami, já ho viděl. Otevřel ji a šel dovnitř. A ten železný robot tam chodil. Bobby, zase se ti něco zdálo. Nezdálo, mami. Opravdu. Přísám, viděl jsem ho. Kde jsi to všechno viděl, Bobby? Na trávníku, na hřišti. Tam, co jsou všichni ti vojáci. A kde byli všichni ti vojáci? Ten železný robot je chytil a srazil. Mám pana Carpentera rád, ale trochu se bojím. Nemusíš se bát. Byl to jenom zlý sen. Hned ti to dokážu. Tome, požádej pana Carpentera, aby sem přišel. Jistě. Bydlí v pokoji vedle nás. Dobře. Tak, a teď přemýšlej. Nesledoval jsi pana Carpentera, že? A nebyl jsi z domu. Ano, byl. A ve skutečnosti si žádnou kosmickou loď neviděl. Ty mi teď říkáš, že lžu. Není tam. Ale podívej se, co jsem u něj našel. Je to pravé? Mně se to zdá pravé. Pan Carpenter má spoustu diamantů. Mě dal taky 2. On ti je dal? No, ne tak docela. Dal jsem mu za to $2. To nedává smysl. Je to asi zločinec, nikdy jsem mu nevěřil. Myslíš, že je to pašerák diamantů? No tak, půjdeme do postele. Já bych rád věděl, jestli... Bobby a já už máme vzrušení dost. Myslíš, že bys měla tady dál bydlet? Mám na dveřích dobrý zámek. A Bobby dnes bude spát u mě. Dobře, tak pojď a do postele. Bobby, máš úplně mokré boty. Jo, tráva byla mokrá. Já už jdu, Helen. V pořádku. Ano? Mohu s vámi mluvit? Já jdu na oběd. Mohu jít s vámi? Dobrá. Tady Bensonová. Co pak? Nechávám si ohodnotit ten diamant. Pak bychom mohli jít na oběd. Nepočká to chvilku. To bude fajn. Ahoj. Viděl jsem dnes ráno Bobbyho, nešel do školy. Ano? Rád bych věděl, co vám řekl. Nevěnovala jsem tomu pozornost. Bobby má bujnou fantazii. Vy jste mu nevěřila?
Důvod, proč se na to ptám, je velice závažný. Je tady ještě jiný výtah. Co vlastně chcete? Než po vás budu chtít upřímnost, měl bych být možná upřímný jak vám. Co se stalo? Kolik je hodin? Přesně 12. Pak tady nějakou dobu strávíme. Asi 30 minut. Můžem stisknout jiný knoflík. Nic nefunguje. Proč? Víte, je neutralizována elektřina. Na celém světě. Bobby mluvil pravdu, že? Ano. To ten vesmířan? Určitě ano. Měl by se to vidět, profesore. Jděte ven a podívejte se. Dík, já to sleduju odtud. Celé město stojí, lidé pobíhají jako mravenci. To je geniální nápad. To by mě nikdy nenapadlo. Co lidé, kteří dnes mají přiletět na jednání, přijeli všichni. Ano, tady je seznam. Mluvila jsem dnes ráno s většinou z nich. Všichni jsou moc zvědaví, o co jde. A mluvila jste s panem Carpenterem? Přijde v 8:30. Řekněte mi, Hildo, děsí vás tohle? Máte z toho pocit nejistoty? Ano, pane, jistě, že ano. Dobře, Hildo. To jsem rád. Pokud můžeme říci, byla energie všude vypnuta, až na pár výjimek. I když jsou ty výjimky zajímavé. Nemocnice, letadla za letu a tak podobně. Rád bych vám podal ještě jiné informace, ale jak víte, nic nefunguje. Telefony, rádio, telegraf, všechno. Pánové, mohu říci, že prezident je připraven vyhlásit stav národního ohrožení. Elinor, co je s elektrikářem? Já vím, pane Blíkre, ale telefon nefunguje. Tak zavolejte na ústřednou. Telefon nefunguje. Je to cenné. Takový kámen jsem v životě neviděl. Mohl byste mi říci, odkud pochází? To bych chtěl vědět od vás. Ale takovéhle diamanty neexistují nikde na světě. Víte to jistě? Nechcete ho prodat? Ne. Díky. Dal bych vám za něj velice dobrou cenu. Ne, děkuji. Už jsem vám řekl více, než jsem řekl profesoru Barnhartovi. Můj život je ve vašich rukou. Myslel jsem, že když budete znát fakta, pochopíte, proč nesmím být poznán před dnešní schůzkou. Jistě ano. Vkládáte do ní velké naděje. Jinou naději pro vaši planetu nevidím. Jestli ta schůzka selže, žádná další naděje nebude. Je jistě 12:30. Ano. Přesně. Kam jdete teď? Zpátky do penzionu. Tam budu odpoledne v bezpečí a mohu hlídat Bobbyho. To je jediný další člověk, který ví, kdo jsem. Ne, počkejte, ještě někdo. Kdo? Tom, on tam byl minulou noc, když mi to Bobby vyprávěl. Myslíte, že by něco řekl? Myslím, že by to nejdříve řekl mně, ale stejně dřív. Nemůžeme riskovat. Já se s ním spojím hned, jak to půjde. Musím s ním mluvit, je to důležité. Kdy se vrací? Nevím, paní Pensonová.
Odešel předpolednem, před tou záležitostí s elektřinou. Vyděsilo mě to, paní Bensonová. Ne, neřekl mi, kam jde. Prý je to soukromé. Prosím, ať mi zavolá, až se vrátí. Díky. Nejdřív bych chtěl vyslechnout zprávu plukovníka Rydera. Co je s tím robotem, plukovníku? Když jsme zjistili, že se včera v noci robot pohnul, dostal jsem rozkaz, abych našel nějaký způsob, jak ho znehybnit. Splnili jsme to dnes ráno, tím, že jsme ho zalili do bloku KL-9-3. Nový plast, silnější než ocel. Je možné, že by se dostali z této hmoty? Ne, pane, to je jisté. Je tam pevně zalitý. Dobrá, teď se soustředíme na vesmířana. Zatím jsme se shodli na tom, že bychom ho chtěli dostat živého. Ovšem nyní už si nemůžeme nic takového dovolit. Dostaneme ho, možná živého, ale za každou cenu. Je to jasné? Upřímně řečeno, Mary, mám takový strach, že ani nemohu sedět. Radši bych utekla. Tak ahoj. Margaret, volejte Pentagon. Zjistěte, kdo má na starost mimozemšťana. Ať je to kdo chce, musím s ním mluvit. Paní Bensonová vás schání celé odpoledne, prý je to velmi důležité. Nejdřív zařiďte tohle. Paní Bensonová právě šel dovnitř. Výborně. Jste také nervózní? Ano, jsem Margaret. Helen, pojď dál. Tome, snažím se tě sehnat celé odpoledne. Mám pár novinek ohledně tvého přítele Carpentera. Co je s ním? On je ten muž z kosmické lodi. Prohlédli mi ten diamant na 3 různých místech. Nikdo nikdy takovýhle kámen neviděl. Potom, co nám řekl Bobby, mi to stačí. Jak to, že o něm nikdo nic neví? Proč nemá žádné peníze? Tome, je to pravda. Vím, že je to pravda. Co? A jak ty to víš? To je teď jedno. Ale musíš mi slíbit, že o tom nikomu Ty neřekneš. jsi se zbláznila potom, co se stalo? Ty to nechápeš. Nechápeš, jak je to důležité? Je to důležité. Důležité je, že s tím můžeme něco udělat. Ne, to ti chci vysvětlit. Nesmíš s tím nic dělat. Věř mi, Tome, vím, o čem mluvím. Ohrožuje celý svět. Musíme ho ohlásit. Nepředstavuje hrozbu. Řekl mi, proč jsem přiletěl. On ti to řekl? Nevěř mu jen proto, že se ti líbí. Uvědomuješ si, co to pro nás znamená? Můžu se stát největším člověkem ve státě. Tak na to myslíš? Tak proč ne? Někdo nás ho musí zbavit. Já ti to nedovolím. Ano? Tome, tohle je nejdůležitější věc na Margaret. světě. Generál Cutler? Dobře. Dobře, vydržím. Tome, ty nevíš, co děláš. Nejde jen o tebe a o Carpentera, ale o celý svět. Já kašlu na celý svět. Až uvidíš mou fotku v novinách, změníš názor. Už jsem ho změnila. Uvidíš, vezmeš si velkého hrdinu. Já si nikoho nevezmu. Helen, já... Halo, generál Cutler? Ne, nechci mluvit s pobočníkem, chci mluvit s generálem. Jde o mimozemšťana. Ano, generále, ano, tam bydlí. Samozřejmě, vím to jistě. Děkuji mnohokrát, pane Stevensi. Rád bych si s vámi popovídal, ale nemáme čas. Zapojte všechny jednotky zóny 5 podle plánu B. Okamžitě. Ahoj, Sami. Pozor všem jednotkám. Pozor všem jednotkám. Postupujte přesně podle plánu Baker. Udržujte spojení, buďte na příjmu a očekávejte další rozkazy.
Jsem si jist, že Barnhart mě skryje až do schůzky. A kde bude to jednání? U lodi. Jo, nasedli do taxíku a jeli tamhle. Díky, synku. Pozor, zóna 5. Pozor, zóna 5. Taxík se pohybuje směrem po 14. ulici z ulice Harvard. Muž a žena na zadním sedadle. Zjistěte poznávací značku. To jsou oni, ano. Dobře. Pozor, zóna 5. Poznávací značka sledovaného vozidla je H0012. Hele, zdá se, že se něco děje. Pozor, zóna 5. Pozor, zóna 5. Hlašte průjezd vozidla kolem vašeho stanoviště. K Barnhartovi už je to kousek. Bojím se o Gorda. Bojím se, co by udělal, kdyby se něco stalo mně. Gord? Je to robot. Co může udělat bez vás? Má neomezené možnosti. Dokáže zničit planetu. Kdyby se mnou něco stalo, musíte jít za Gordem a říct tato slova. Klatu, Barada, Niktou. Opakujte to. Klatu, Barada, Niktou. Musíte si ta slova pamatovat. Žlutý taxík číslo H0012 směřuje na 15. ulici. Vozidlo směřuje na Avenue Massachusetts. Vozidlo jede ulicí Columbia a Connecticut. Opakuji, vozidlo jede ulicí Columbia a Connecticut. Všem jednotkám. V západní oblasti zóna 5. Zablokujte všechny ulice protínající Connecticutskou avenue od Wisconsinské až k parku. Všechna vozidla zablokovat. Jedeme. Hele, co se to tady děje? Stojte. Předej vzkaz Gordovi. Ihned. Kapitáne, vytlačte ty lidi. Ano, pane. Podívejte se, jestli nemají u policistů nosítka. Už dobré.
Barada. Niktou. Klatu. Barada. Niktou. Ano, máme to tělo tady v celé. Bez nejmenších pochyb, generál je mrtvý. Rozumím? Hned jsme tam. Přiveďte stráže, poručíků a zabezpečte celé. Rozkaz. Kapitáne, nikdo nesmí do ani z budovy. Rozkaz. Jdeme. Profesor Barnhart? Ano. Musím vás požádat, abyste toto shromáždění rozpustili. Rozpustili? Ale máme povolení od armády. Já vím, pane, ale ten robot je pořád volný a není to tu bezpečné. Musíme vyklidit celou oblast.
Heleno. Myslela jsem, že jste... Byl jsem. Co pak? Má moc nad životem a smrtí? Ne, tu moc má jenom všemocný Bůh. Ale v některých případech dokážeme vrátit na omezené období život. A jak dlouho? Jak dlouho budu žít? To nikdo neví. Za těchto okolností nás armáda požádala, abychom odešli. Vzhledem k tomu, že v jejich zájmu je naše bezpečnost, nemohou udělat nic jiného, než s nimi souhlasit. Musím odletět. A proto jistě omluvíte mou stručnost. Náš vesmír se zmenšuje každý den. A hrozba agrese kohokoliv, odkudkoliv, nemůže být tolerována. Musí být zabezpečena jistota pro všechny a každý to musí dodržovat. To neznamená vzdávat se všech svobod. Až na jednu, a to je jednat nezodpovědně. Vaši předkové to věděli. Když chtěli bránit své zákony, vytvořili k tomu policii. My, lidé z jiných planet, už neuplatňujeme tento princip. Máme organizaci pro obranu všech rozvinutých planet, která zabezpečuje veškerou eliminaci agrese. Testem jakékoliv moci je samozřejmě